Srimad-Bhagavatam, 4th canto, chapter 17, Maharaj Prithu becomes angry at the earth, text 12. Maitreya vacha Prithu prajanam kurunam Vishamya paridevitam Dirgham dadyo kurusheshta Nimitam sonvapadyata. Translation. After hearing this lamentation and seeing the pitiable condition of the citizens, King Prithu contemplated this matter for a long time to see if he could find out the underlying causes. Překlad. Poté, co král Prithu vyslechl tento nářek a viděl žalostné podmínky obyvatel, dlouho o celé věci přemýšlel, aby zjistil, zda dokáže odhalit skryté příčiny. There's no purport, so I'll read the next text. Tady žádný význam, takže přečteme další text. Iti vyavasito buddhya pragrihita shavasanaha sandadhe vishikam bhume kudas tripuraha yata. Having arrived at a conclusion, the king took up his bow and arrow and aimed them at the earth, exactly like Lord Shiva, who destroys the whole world out of anger. Když dospěl k závěru, vzal svůj luk a šíp a zamířil na zemi, stejně jako pán Shiva, který rozhněvaný ničí celý svět. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. King Prithu found out the cause for the scarcity of food grains. Význam jeho božské milosti Áče Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Král Prithu nalezl příčinu nedostatku obilí. He could understand that it was not the people's fault, for they were not lazy in executing their duties. Věděl, že to nebyla chyba lidí, neboť nebyli ve vykonávání svých povinností líní. Rather, the earth was not producing sufficient food grains. Byla to země, která neplodila dostatek obilí. This indicates that the earth can produce sufficiently if everything is properly arranged, but sometimes the earth can refuse to produce food grains for various reasons. To naznačuje, že je-li vše správně zařízeno, země může dávat dostatek úrody, ale někdy to z různých důvodů odmítá. The theory that there is a scarcity of food grains due to an increase of population is not a very sound theory. Teorie, že nedostatek potravy je důsledek přibývání obyvatelstva, není příliš rozumná. There are other causes that enable the earth to produce profusely or to stop producing. Existují jiné příčiny, proč země může plodit v hojnosti nebo neplodit vůbec. King Prithu found out the proper causes and took the necessary steps immediately. Král Prithu odhalil pravé příčiny a okamžitě podnikl nezbytné kroky. Well, one thing is that the earth could certainly grow a lot more than it's growing now if the land was more utilized for growing. Takže jedna věc je, že země by mohla plodit mnohem více, než plodí právě teď, kdyby se více půdy používalo pro pěstování. Or growing food grains. Nebo aspoň pěstování jídla. Bhagavad Gita says, Annat bhavati bhutani parjanyad anasambhava. That food grains come from the rains. Bhagavad Gita říká, že obilí pochází z deště. And rains come from yajna. A déšť pochází z jagy. And yajna comes from performing one's prescribed duties. A oběť pochází z vykonávání předepsaných povinností. So that means that if the government is pious and is properly directing, then there will be sufficient rains. To znamená, že je-li vláda zbožná a vede lidi správným směrem, tak bude dostatek obilí nebo dešťů. This past year in America, this summer, I don't know about here, but there was a big drought. Toto léto,
Tento rok v Americe bylo velké sucho, nevím jak tady, ale tam bylo velké sucho. Insufficient rain. Nebylo dostatek dešťů. And so the whole corn crop and other grains crops just failed. A proto celé vlastně úrody kukuřice a dalších jako obilovin se neurodily. That means there wasn't sufficient yajna, sacrifice going on. To znamená, že se tam neodehrává dostatečná yajna, oběť. Because when the sacrifice, the yajna is going on, then there'll be clouds. Protože když je vykonávána oběť, yajna, tak budou mraky. The best yajna, especially for this age, the only yajna that's really effective is the sankirtan yajna. V tomto věku nejlepší yajna, v podstatě jediná yajna, která je efektivní, je sankirtan yajna. Prabhupada tells the story of when he was just a little, very small child. There was a big drought where he was living. Prabhupada vypráví příběh, jak když byl ještě velice malé dítě, tak v té oblasti, kde žil, byly velké sucha. It was so bad, people were dying. Bylo to velice špatné a lidé umírali. So one Babaji, he organized massive harinam. Jeden Babaji zorganizoval masový harinam. And he got everyone chanting the holy names of the Lord. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. A přesvědčil všechny, aby zpívali svaté jména Pána. And then it started raining. Pak začalo pršet. That's one of the side benefits of Mahamantra chanting. To je jedna z takových vedlejších výhod zpívání Mahamantry. May not be the primary consideration, because we're interested in actually the soul doesn't need water, doesn't need food grains to live. It lives anyway eternally. Není to ten hlavní benefit, protože duše jako taková žádnou vodu nepotřebuje, protože taky tak žije vlastně věčně. So if someone thinks, well, the most important reason for chanting is to get rain, no, because actually we don't need any food or water. Takže pokud si někdo myslí, že nejdůležitějším výsledkem toho zpívání je, že bude pršet, tak to tak není, protože ve skutečnosti my nepotřebujeme žádné jídlo ani vodu. But it's a side benefit, certainly a valuable one. Ale je to vedlejší takový účinek a rozhodně je to velice jako dobrý. At least it solves that problem. Aspoň vyřeší tenhle problém. When there's a shortage of water. Když je nedostatek vody. And then if someone has a little intelligence, instead of growing things like rubber trees and tobacco and hops for making beer and other kinds of intoxicating beverages, if one uses the land for producing food grains, then obviously there'll be more food. Rubber tree? Rubber tree? Rubber trees. Jako gumovníky? Gumovníky, no. No tak když někdo má takovou inteligenci a nepěstuje kaučuk a tabák a ten chmel na produkci piva, ale místo toho pěstuje jídlo, tak rozhodně se tím taky zlepší ta situace. Has anyone ever experienced a rubber tree? Někdo někdy zažil kaučukovník? Anyone ever seen one? Někdo ho někdy viděl? In the books. You've seen in books? You saw in books? V různých příbězích. In some stories and such. Well, anyway. Of course, they would say just the opposite, that without rubber, how could we have made as much progress as we've made? Oni samozřejmě řeknou právě opak, jak bychom bez kaučuku mohli udělat takový pokrok, jako jsme teď udělali. They say it is most important economical tree in the world. Yeah. Říkají, že to je ekonomicky nejdůležitější strom na světě. So now there's a shortage of food. Takže je nedostatek jídla. So you eat rubber tire. Tak můžete jíst kaučukové Give pneumatiky. you a nice sharp knife. Mám fork. pěkné nože, osněné. A Put a little salt on it. trošku soli se na to můžete dát. What's wrong with that? Co je na tom špatného? Eat your rubber tires. Můžete jíst své gumové pneumatiky. No, so instead, what do? Because their hearts are so
impure, they naturally come to evil conclusions. Takže co oni myslou dělají? Přirozeně jejich srdce jsou tak nečistá, nebo zlá, plná zla, že oni přirozeně dojdou ke špatným závěrům. When persons who engage in evil activities sit down and try to figure things out either individually or collectively, they come up with even more evil plans. Když lidé, kteří se věnují jako zlým činnostem, si sejdou buď spolu nebo každý individuálně se snaží vymyslet nějaké plány, tak nutně dojdou jenom ke dalším, ještě zlejším, horším závěrům. What is the solution to overpopulation? Jaké je řešení přelidnění? Kill the children. Zabíjet děti. Perfect. Tak bude dokonalé. No problem. Solves everything. Žádný problém, všechno Just se kill vyřeší. them. Jenom prostě zabijeme. So this is the this is the thinking of a demoniac civilization Takhle přemýšlí démonská civilizace, that we were produced by. kterou my jsme byli vychováni. And we still have some attraction to and an attachment to. Stále k ní ještě máme nějakou připoutanost a přitahuje nás to. We have to be very careful how deep-rooted this demoniac tendency is even in ourselves. To si musím dávat velký pozor na to, jak hluboce zakořeněná je dokonce i v nás tato tendence. We shouldn't have faith in anything that comes out of this civilization. Neměli jsme mít víru vůbec nic, co pochází z této civilizace. That's a shocking statement because what about the education system? What about the economic system? What about the psychological system? The scientific? All these things are coming from a demoniac civilization. To je docela šokující výrok, protože co vzdělávací systém a ten vědecký, různá věda a různé tyhle další věci, ty pochází všechny z té démonské civilizace. So someone will say, I think you're getting a bit extreme here. Někdo může říct, tady trošku už zacházíte do extrému. It is very extreme. You're killing your own children. Ano, to je docela extrémní. How much more extreme do you need to get? Jak ještě se chcete dostat víc do extrému? And you're killing mother cow by the millions. A zabijte miliony matek krav. And father bull. A otců bíků. Your mother is the cow. Vaše matka je kráva. I'll say, why is the mother the cow? We're vegans anyway. A proč by to byla naše matka, stejně jsme We vegani. don't believe in this. And most of us eat the cow. A většina z nich jí krávy. So why do you say she's our mother? A proč by to měla být naše matka? Because she gives you milk. Protože vám dává mléko. Most people do drink milk still. A pořád ještě většina lidí pije mléko. So if someone drinks milk and then eats the cow, you're taking from her breast the milk, just like when you were a baby, you drank your mother's milk from her breast, and then when you get a little older, you drink the cow's milk, and then you kill it. Takže většina lidí právě ještě pije to mléko, které pochází vlastně z kravského prsu, stejně jako když jste malé děti, tak pijete mléko z prsu své matky a potom, když vyrostete trochu víc, tak pijete kravské mléko, no a pak ji zabijete tu krávu. It's like that would be similar to if my mother gets a little old, then I just kill her and eat her. To je stejné jako když má matka trochu zestárne, tak ji prostě zabiju s ním. In some places of the world they have human eating, cannibalism. Na některých vlastně místech země ještě přetrvává lidožrouctví, kanibalismus. The old grandfather and grandmother, they are the source of a love feast. Or hate feast, whatever you. Ta stará babička a dědeček jsou vlastně potom na Sunday feastu, nebo na místo hostině lásky je to hostin nenávisti spíš. Would you say Sunday feast? Yeah. I didn't say Sunday feast, I said love feast or hate feast. Že buď hostin lásky nebo hostin nenávisti. So, they're saying you're speaking extreme, there's so many good things we're doing. We have crosswalks on, you know what crosswalks are? Crosswalks? Like on the road? Yes, we have crosswalks. So we have thousands of crosswalks.
Takže někdo může říct, ale velice extrémní, máme tolik dobrých věcí, třeba přechody, máme tady tisíce přechodů. We have nursery schools for the preschoolers. A máme takové ty mateřské školky pro ty, co ještě nejsou ve škole. And we have many nice things to protect the children. Máme hodně věcí, které chrání děti. We have good hospitals. Máme dobré nemocnice. Our hospitals are so advanced now. We've got medicine and diagnostic treatments for children so that they'll be saved from death. Máme velice pokročilé nemocnice, máme různou diagnózu pro děti, aby jsme mohli zachránit před smrtí. But you're killing your children. Ale dítě zabijte. Voluntarily. Dobrovolně. So how can you say that it's an advanced culture? Jak můžete říct, že to je pokročilá kultura? Most species protect their young. Většina druhů ochrání své mladé. The mother cat, she'll risk her life. The mother hen, she'll risk her life. Hens for protecting even her eggs, even before they come out. Even though they're an embryo, she'll risk her life to protect those eggs. Jako například matka kočka, nebo matka slepice, ty riskují svůj život. Matka slepice ta riskuje dokonce životy pro vajíčka, což jsou v podstatě zatím jenom embrya. If you tell the hen, oh, why are you so attached? It's just some yellow substance, yellow chemicals and some white chemicals covered by a plastic shell. Why are you so attached? Když řeknete slepici, proč se extrémně připoutaná, je to nějaká žlutá chemikálie, bílá chemikálie, trochu plastu, je to obaleno, tak proč si k tomu tak připoutaná? I personally saw in our own place in Florida, we had a place a little bit out in the country. Já jsem to viděl na vlastní oči. You know what country means? Country, like countryside. Yeah, rural. My tam máme na takové místo na vesnici. And there was a hen who made her nest and laid her eggs right next to the house. A byla tam slepice, která si udělala takové hnízdo a tam nakládala vejce přímo vedle domu. Outside. And in Florida they have kind of like a monsoon season where it just rains, pours every day. A na Floridě mají takovou monzunovou sezónu, kde prostě jenom prší každý den. So it was pouring every day, and this mother hen, she wouldn't leave the nest. She just stayed there, day after day. Každý den pršelo a tady ta matka slepice tam ho neopustila v tom hnízdu a zůstávala tam každý den. And if anyone or anything came nearby, she would attack them to protect her babies. A když kdokoliv nebo cokoliv přišlo poblíž, tak to napadla. Didn't matter what it was, human, anything. She wasn't afraid of anything. Nebála se ničeho, když to byl člověk. So if you tell her, oh, come on, it's just some chemicals, white and yellow chemicals. Why is she thinking it's not just chemicals? Ale kdybyste jí řekli, podívej, to jsou jenom žluté a bílé chemikálie, proč ona si nemyslí, že to jsou jenom chemikálie? She's not intelligent enough to know that it's just chemicals. Ona není dost inteligentní na to, aby věděla, že to nejsou jenom But chemikálie. humans have become so advanced in intelligence that we know that our children are actually just chemicals and there's no harm in discontinuing the chemicals. My jsme tak strašně pokročili jako lidé, že jsme zjistili, že naše děti nejsou nic víc než chemikálie a neuškodí, když prostě jenom zastavíme vývoj nějakých chemikálií. Where do we learn this? Kde jsme se to naučili? At the universities and the libraries. Na univerzitách a v knihovnách. This is where we learn these wonderful habits. Tady se tyhle úžasné zvyky učíme. This is where we were produced. That we are productions of this demoniac civilization, so it's affecting our brains. Z tohohle jsme vzešli, my jsme produkty této démonské civilizace, takže to ovlivňuje náš mozek. There was some years ago, McDonald's, which you now have many stores, McDonald's. Před lety McDonald's, který teď tam máte i tady. Restaurants. They had a television commercial, and it was nice singing and music, and there was a garden, a beautiful garden with nice flowers growing nice big flowers.
Před lety právě takhle McDonald měl takovou reklamu, kde byla taková krásná zahrada, tam bylo zpívání, hezká hudba a tam v té zahradě rostly květiny. And the little children were dancing through the garden. Malé děti tančily skrze tu zahradu. And they were enjoying the flowers. A užívali si ty květiny. And every once in a while they would pick a Mac burger from one of the flowers. A jednou za čas vždycky si takhle utrhli z jedné té květiny vždycky nějaký McBurger. It was so nice. You just go and the flower grows and you just pick one Mac burger. To tak pěkné, ta rostlina tam roste a vy prostě jen přijdete a vezmete si ten McBurger a sníte ho. So that way everyone could understand how Mac burgers are produced. A tímto způsobem každý mohl pochopit, jak se asi dělá McBurger. They're produced on flowers in a nice garden with music. Rostou na květinách v pěkné zahradě plné hudby. And of course the children would see, yes, this is so nice. You dance and sing in the garden and colorful, and then you pick a Mac burger. A děti mohly vidět, ano, to je přece pěkné, takhle tancuješ a zpíváš v zahradě a občas si utrhneš McBurger. Nothing demoniac about that. Na tom není nic démonského. They don't dare show the children how the Mac burger really comes about. Ale samozřejmě se neodváží ukázat dětem, jak ten McBurger opravdu vzniká. You don't think it's demoniac? Nemyslíte si, že to je démonské? Your government, all the governments are not demoniac? Že vaše vláda, všechny vlády nejsou démonské? The educational system is not corrupt? Že vzdělávací systém není skorumpovaný? The economic system is not corrupt? Že ekonomický systém není pokažený? It's very, very demoniac. To všechno velice démonské. And we're part of this. A my jsme toho součástí. So either you're part of it, part of the, what is it, the problem, or part of the cure. Takže vy můžete být buď součástí problému, nebo součástí řešení. You can't be neutral. Nemůžete být neutrální. I'm neutral, I don't really, you know, I don't want to take sides. Víte, já se nechci nikomu stranit, já se v tom nezapoju. How can you not take sides? Jak se můžete nezapojit? If you support this system, Když podporujete tento systém, then you're supporting the system, then you've taken sides. tak ho podporujete a tím jste se přidali na jeho stranu. I guess you could be neutral, you could just go and meditate. Já myslím, že byste mohli být neutrální, prostě And někam not eat meditovat. anything, do yoga. Ale nic nejíst a dělat jogu. But that's difficult. A to je trošku To těžké. not eat and to just Nejíst, practice yoga. jenom praktikovat jogu. What's the temperature outside? Kolik je Cold venku for stupňů? meditating. Because if you get involved, you try to do that, then you have to pay for your home and the heating, and then you got to work, and then you work, and then you have to eat, and then Když se do toho chcete zapojit, tak si musíte postavit dům a ten dům musíte vytápět, takže musíte platit peníze a to musíte někde vydělat. Když vydělávat, tak musíte něco jíst. become all implicated. A tak se zapletete. So there's really only one way to solve the problem, and that is you have to work vigorously for counteracting this demoniac civilization. Takže v podstatě, nebo je jedna věc, kterou můžete udělat, a to je jako bojovat naplno proti tomu systému. It's not even enough to try to stop committing sins yourself. Dokonce ani nestačí, že se jenom budete snažit sami nepáchat hříchy. That's nice, but you have to go further because you have to help the rest to give up their sinful activities. To je pěkné, ale musíte jít dál, protože musíte také pomoct tomu zbytku, aby přestali páchat hříchy. The impersonalists, even if they're pious, the best thing that they can come up with is, well, I didn't kill it, I didn't kill the animal, and I don't eat them. A impersonalista, jakýkoliv může být, tak nejvíc na co se zmůže, no já jsem to zvíře nezabil a já ho nejím. That's nice, but better than that is to actually educate people about what's going on and stop it. To je pěkné, ale mnohem lepší, než to je učit lidi o tom, co se děje a jak to zastavit. Just see how Prabhupada, by his preaching, one person's preaching and the group that he amassed, how many people have stopped eating meat since 1965 all over the world. Jen se podívejte, Prabhupada, to bylo kázání jednoho člověka a té skupiny, kterou on vytvořil, a kolik vlastně lidí už od toho roku 65 přestalo jíst maso všude po světě. How many cows and bulls have been saved?
kolik krav a bíků bylo zachráněno. So rather than doing other processes, other schemes, if we just spread Krishna consciousness, that's the ultimate, the best scheme for stopping the cruelty to animals. Takže spíš než následovat jiné procesy nebo nějaké jiné plány, tak nejlepším plánem je vlastně rozšiřovat všude vědomí Kršny a tím zastavíme zabíjení nebo utrpení těch zvířat. Just like if someone has different blemishes on the body, in different places, it's a symptom that the blood is impure. Když někdo má nějaké otoky, něco všude po těle, tak to je známka toho, že krev není čistá. If you just put some powder or some cream on the blemishes, that's not going to the source of the problem. The problem is the blood is impure, so you have to purify the blood, then all the blemishes go away. Když na to jenom dáte nějaký krém nebo zásyp, tak to nevyřeší ten zdroj toho problému. Musíte vyčistit krev a potom to všechno automaticky zmizí. So Krishna consciousness goes right to the source of the problem, the dirty heart. A Krishna vědomí řeší přímo zdroj toho problému, špinavé srdce. Impure heart. Nečisté srdce. Cheto darpana marjanam bhava mahatavagni nivapanam shreyakaya ravachandrika vitanam. You have to chant to purify, to cleanse the heart, then all nice things will come out. Musíte zpívat, abyste očistili srdce a potom z něj vzejdou všechny ty pěkné věci. Otherwise all dirty things come out. Jinak z něj budou vycházet tam špína. Nothing good. Nic dobrého. Yes. Yasya deve parabhaktir yata deve tatagaro. No, that's not the verse. Yasyasti bhakti bhagavat yakinchana sarvar gunais tatra samasate suraha. Harava bhaktasya mahat guno manoratena sati dhavato. Means that when one becomes a devotee, then he gets all good qualities naturally developed. To znamená, že když se někdo stane oddaným, tak všechny dobré vlastnosti se v něm přirozeně rozvinou. And if he's a non-devotee, no good qualities develop. A když není oddaný, tak se v něm nemá žádné dobré vlastnosti. And people will object. How can you say there's nothing good? Look at all the nice scientific discoveries we've come up with now. We're engineering the foodstuffs. We're putting different, we're crossing, putting different animals and other species cells in so that we can create even better food than we have now. A lidi budou samozřejmě protestovat a budou říkat, to není pravda, teď se podívejte, my třeba tady křížíme, přidáváme různé geny z různých zvířat a tak, aby jsme vytvořili ještě lepší, výživnější jídlo, než máme teď. And we don't even bother to tell the people what we're doing so they won't have to get disturbed about it. A dokonce jsme tak hodní, že ani neřekneme lidem, co děláme, aby je to nezrušilo. We don't even disturb their minds. Nechceme rozrušit jejich mysli. We just improve the standard of living even without their knowledge. My jenom tady vylepšujeme jejich životní standard, aniž by o tom museli vědět. It's very scary. To je docela strašidelné. And anyone who's thinking, it's not so bad, let's make the best use of our situation here, let's have a good time. A někdo může říct, že to není tak špatné, tak prostě tu situaci, ve které jsme, můžeme naplno využít. No, then he's in ignorance. Potom je prostě jenom v nevědomosti. You can't have a good time in a Holocaust. Nemůžete si užívat uprostřed holokaustu. When the forest is on fire and you're in the forest fire, you can't just artificially say, let's make the best use of the situation. Když jste uprostřed lesa, který hoří, tak nemůžete jenom tak uměle říct, tak teď si můžeme vytěžit to nejlepší z té situace. Let's play cards. Budeme hrát karty. At least until the fire comes, let's play cards. Aspoň když přijde ten oheň k nám, tak budeme hrát karty. No, you have to get out. And how can you get, or you have to get the fire to be extinguished. Vy se musíte dostat ven, anebo ještě lépe musíte ten oheň úplně How do you zastavit. get the fire extinguished? Jak uhasíte ten oheň? Call the fire brigade. You pull out your mobile, call the fire brigade. Vytáhnete mobil a zavoláte hasiče. Fire department. What do you call it here?
Hasiči. Požárníci. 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 What's that mean? Fire brigade. So call the fire brigade to put out the forest fire. Že zavolejte hasiče, aby to uhasili. But it doesn't work, it's too big. A to nefunguje, je to moc velký požár. There's only one way to get the forest fire to go out. Je jenom jediný způsob, jak se zbavit toho požáru. A few years ago this actually happened in San Diego. You know, San Diego is very dry, California. They get lots of forest fires in the summer. A tohle se před pár lety opravdu stalo v San Diegu. Možná to znáte, San Diego je taková velice suchá oblast Kalifornie. Actually, the whole area was just, the forest fire was just growing, and they didn't know what to do, so they prayed for rain. A oni nevěděli, co s tím, protože v podstatě celá ta oblast už hořela a oni to nedokázali uhasit, tak začali modlit o dešti. They prayed for clouds. Modlili se o mraky. Samsvaradava nadalila loka kanaya karana ganaganatvam praptasya kalyana gunarnavasya vande garoshicha. And by Krishna's grace, they got rain and it put out the fire. A Krishnovou milostí ten dešť přišel a uhasil ten oheň. So it's the spiritual masters receiving benediction from the ocean of mercy. Just as a cloud pours water over the forest fire to extinguish it, so the spiritual master extinguishes the blazing fire of material existence. I offer my respectful obeisances unto the lotus feet of such a spiritual master. Takže je to duchovní mistr, který dostává požehnání z oceánu milosti a stejně jako mrak hasí lesní požár, taky právě tou milostí může duchovní mistr uhasit žnoucí pohár hmotné existence. S ústou se klaním to svým nohám takového duchovního učitele. So King Prithu, he's a spiritual master. A král Prithu je duchovní mistr. He's the original spiritual master. Nepůvodní duchovní mistr. So either we have to surrender to Krishna or to Krishna's representative. Takže se buď musíme odevzdat Kršnovi nebo Kršnovu zástupci. And follow their advice. A následovat jejich rady. Not these rascals' advice. Ne rady těchto rybáků. Now someone may ask, well, so if you're against the society, why are you taking advantage? You're driving on the roads, you're getting the snow plow. Ale někdo se zeptá, vy teda jste tak strašně proti společnosti, proč ale využíváte těch jejich plodů, jezdíte tady po cestách, necháte si je protáhnout pluhem? When you have a fire, you call the fire brigade and they come and help you. Když u vás hoří, tak vy zavoláte hasiče a oni přijdou a pomůžou vám. Yes, if they're used in Krishna's service, then some of these things can be of value. Ano, pokud jsou využity v Kršnové službě, tak některé z těchto věcí můžou mít hodnotu. Snowplow can be of value. Například ten pluh sněhový může mít hodnotu. But if you perform yajna, then you don't get so much snow. Ale pokud vy děláte oběť, tak zase tolik nenasněží. Go to the root of the problem. Musíte jít ke kořenu toho problému. And we don't need to live in such places also. A také na takových místech vůbec nemusíme žít. Why live in places that are unnecessarily too cold? Proč vůbec žít na místech, která jsou zbytečně velice studená, chladná? Because we have our ideas for economic development and we're thinking the purpose of life is industrialization. Protože máme své myšlenky na ekonomický rozvoj a myslíme si, že cílem života je industrializace. You have to work hard and eat meat and drink liquor to digest. A myslíme si, že musíme tvrdě pracovat, jíst maso a potom si dát nějakou kořálku, aby jsme to strávili. Actually, that's not the goal of life. Ale to vlastně není cílem života. Goal of life is self-realization. Cílem života je seberealizace. Better to live in a climate that's very conducive for self-realization. Lepší žít jako v nějakém podnebí, které podporuje seberealizaci. When Prabhupada went to England in the early days, Když Prabhupada v raných dnech jel do Anglie, there was a reporter, and the reporter from a big newspaper said, "So, Swamiji, is this your first time to England?" a byl tam jeden reportér z nějakých velkých novin a ptal se ho, Swamiji, to je vaše první návštěva Anglie? And he said yes. A on řekl ano. And
they had some discussion. Then the reporter asked him, "So tell us, Swamiji, what's your conception of hell?" A pak spolu diskutovali a pak ten reportér se ho zeptal, tak Swamiji, řekněte nám prosím, jaké je vaše pojetí pekla? Prabhupada said, "England, London is hell." A Prabhupada řekl, tak Anglie, Londýn, to je peklo. Hell is very cold place, very wet all the time and hellish. So this is also a hellish condition. V pekle je neustále vlhko a zima, takže tady to jsou takové pekelné podmínky. But it's to your credit that you've produced such a big civilization in such a hellish place. Ale máte jako velký kredit za to, že jste dokázali budovat takovou velkou civilizaci na tak pekelném místě. So it is actually hellish. It rains, they said, what was it, 240 days out of the year, something like that. Jsou to velice pekelné podmínky. Říká se, že tam prší asi 240 dní v roce, nebo co takového. But people have no idea what the purpose of life is, what we're supposed to be doing here. Ale lidé vůbec netuší, co je vlastně tady máme dělat, co je smyslem života. We're supposed to be preparing ourselves for going back to that place where every step is a dance and every word is a song. Máme se připravovat na to, abychom odešli na místo, kde každý krok je tancem a každé slovo písní. And we can do that now. hned. We can dance through the streets. Můžeme tančit přes ulice. We can sing the holy names of the Lord all the time. Můžeme neustále zpívat svatá jména Pána. They'll say, yeah, but who's going to feed you? How will you eat? A řeknu, ale tak kdo vás bude živit? Co budete jíst? The same father who's feeding all the elephants, and they're not working in factories and they're eating. Ten stejný otec, který živí všechny slony, ty v továrnách žádných nepracují a stejně jedí. He's maintaining all the living entities. Udržuje všechny živé bytosti. And he'll maintain his devoted humans also. A také bude vydržovat své lidské odané. That's the point of these verses we read today, is that if the Lord is pleased, then the earth will be pleased. She's also a demigoddess, Bhumi. She's his servant. If she's pleased, then she'll give more production. To je význam těch veršů, které jsme dneska četli. Když je Pán spokojený, tak bude i země spokojená, protože země je vlastně polobohyně, Bhumi, a tam může dávat větší produkci. It's like a cow gives milk when she has a baby, when she has a calf. Stejně jako kráva, ta dává mléko, když má tele, když má dítě. The milk comes out of love. Mléko pochází z lásky. It's not just a combination of grass and water. Není to jenom kombinace trávy a vody. It's not just enzymes. Nejsou to jenom enzymy. There's got to be some love there, some natural feeling. Musí v tom být nějaká láska, nějaký přirozený pocit. Then the milk comes. Potom přichází mléko. So when there's love, the earth is feeling love. Mother Earth, she's feeling love for her children. Then there'll be naturally much production. Proto stejně Matka Země, když se cítí milována těmi svými dětmi, tak potom bude se zvýší všechna produkce. But how can she feel love when she's being brutally beaten? Ale jak může cítit lásku, když jí brutálně bijí? Okay, any questions? Jaké otázky? Tahle společnost je démonská, ale přesto Prabhupád označil, že velký procento obyvatel je nevinných. This society is demoniac, but still Prabhupada said that the most of the population is actually innocent. That's why we preach, yes. That's why the movement is successful. To je to, proč my kážeme a proč taky jsme úspěšní. At least a good portion of the population is innocent, and therefore they're the targets for our Krishna consciousness movement. Alespoň velká část obyvatel opravdu jsou nevinní a proto jsou vlastně
cílem toho našeho Kršnavědomého hnutí, našeho kázání. As Kali Yuga goes on, the percentage of innocent will diminish. Jak Kali Yuga pokračuje, tak to procento těch nevinných se bude snižovat. And it will be more and more just demoniac. A víc jich bude prostě jen démonských. So that after 10,000 years, the innocent will be mostly gone. A za těch 10 000 let už ti nevinní budou většinou pryč. And by the end of Kali Yuga, it will be so bad that the only way to deal with it will be Kalki coming on his horse and cutting the heads off of all this population. A na konci Kali Yugy už to bude tak špatné, že jediným řešením bude, že pan Kalki přijede na svém koni a useká hlavy všem tady těm lidem. But for now, yes, we should go out and chant and preach. Ale teď bychom měli jít ven a zpívat a kázat. Nerozumím tomu, jak Maharaj zmínil, že nemusíme žít na místech, které nejsou příznivé pro duchovní život, že měli bychom jít tam, kde prostě je to vhodnější. Jak to prakticky jako takovéhle doporučení, protože žijeme v místech, které jsou hodně nepříznivá na celé planetě, Sibíř a tak dále. So he doesn't quite understand. You were saying that we should not live on places which are not good for self-realization, but how to understand that we have so many centers around the world, you know, even on Siberia and such places. Yeah, we're there because there's people there and we're trying to save them. That's the mercy of the Vaishnavas. My jsme tady, protože, nebo tam na těch místech, protože tam jsou lidé, kteří potřebují zachránit a to je milost Vaishnavů. Otherwise, there's no use staying there. Jinak bychom tady vůbec neměli zůstávat. But the devotees are very compassionate, paradukha dukhi, and out of their kindness, they stay in these difficult places and they try to spread the holy name around. Ale oddaní jsou velice milostiví a ze své milosti zůstávají na takových místech a snaží se šířit svaté jméno. Otherwise, the devotees would be better off just go to Mayapur or Vrindavan and stay in the holy dham, chant Hare Krishna, go back to Godhead. Jinak by oddaní mohli prostě jenom jít do Vrindavanu nebo do Mayapuru, do svatého dhámu a tam jenom prostě zpívat svatá jména a jít zpátky k Bohu. So, preaching, Prabhupada said once, they invited Prabhupada to come to Hawaii. They said it was mango season. Prabhupádu jednou pozvali na Havaj v době mangové sezóny. And Prabhupada declined because he had a tour. He said, even if it's mango season, it's sweeter to be preaching in the snows of Moscow than tasting the mangoes in Hawaii. A Prabhupád odmítl, protože už měl vlastně naplánovanou cestu a komentoval to, jakože přestože je tam mangová sezóna, tak je mnohem sladší kázat v ledové Moskvě, než ochutnávat ta manga na Havaji. So yes, preaching is also a assuring one of going back to Godhead. A kázání nám také zajistí cestu zpátky k Bohu. But if we're living in these cities and we're not preaching or making lots of money to give to the preaching movement, then we're in trouble. Ale pokud žijeme v těch městech a nekážeme, nebo aspoň nevyděláme dost peněz, aby jsme mohli podporovat to kázání, tak jsme ve velkých problémech. Better to go to Mayapur or Vrindavan and get out of the mess. Radši bychom se z toho nepořádku měli vydat do Mayapuru nebo Vrindavanu. But if we can spread Krishna consciousness in these cities, then they have value, then they're nice. A pokud můžeme v těch městech šířit vědomí Kršny, tak to má nějakou hodnotu, je to pěkné. Even the demons become part of the Sankirtan movement. Dokonce i démoni se zapojují do Sankirtanového hnutí. When you go on Sankirtan, they're the stars. Když jdete na Sankirtan, tak oni jsou tam ty hvězdy. Or at least the supporting stars. Nebo aspoň ty vedlejší hvězdy. The devotees, you could say, are the stars because they're the heroes. But they also, the karmis, the non-devotees, they become great heroes in that drama. A mohli byste říct, že oddaní jsou ty hlavní hvězdy, protože vlastně hrají tu hlavní roli, ale můžete říct, že i ty démoni se vlastně zapojují velice jako do toho dramatu. I find it's very enjoyable to chant amidst the non-devotees and get them to chant. That's great. Já
nacházím velké potěšení v tom zpívat mezi neoddanými a jako přimět je, aby začali zpívat, to je úžasné. More fun than getting the devotees to chant is getting the non-devotees to chant. Mnohem větší zábava, než rozespívat oddané, je rozespívat neoddané. I want to ask why there is a need to speak and hear about these negative things about the material existence. Isn't it enough that we just chant Hare Krishna and hear about Krishna's pastimes? Takže ta otázka je, proč vlastně je potřeba naslouchat do těch negativních věcí, o materialistické civilizaci a tak, jestli by nestačilo prostě zpívat Hare Krishna a naslouchat o Krishnových zábavách. Because if one speaks like this, he can anger some people or somebody can become disturbed while just hearing about Krishna and chanting Hare Krishna can be automatically everything will be achieved by this. Protože když budeme takhle mluvit, tak můžeme hodně lidí naštvat nebo rozrušit. A když budeme jenom zpívat Hare Krishna, tak automaticky dosáhneme všech těchto výsledků. Hearing about Krishna is very nice. There's no doubt about that. Takže není pochyb o tom, že naslouchání o Krishnově je velice pěkné, o jeho zábavách. But Krishna, who is the supreme authority, the supreme teacher, he was very strong. He was vociferously pointing out the detrimental aspects of the material energy. Ale Krishna, který je nejvyšší autoritou, nejvyšším učitelem, tak ten velice silně vypichoval vlastně ty špatné aspekty. From the highest planet, in case you think that the demigod's place is very nice, he said, from Brahma's planet down to the lowest, they're all places of misery wherein repeated birth and death take place. Pokud byste si mysleli, že třeba polobosi se nějak mají dobře, tak Krishna říká, od nejvyšší až po tu nejnižší planetu jsou všechna pouze místa utrpení a zrození a smrti. So it's his movement, it's the Hare Krishna movement, and he's the guru of the movement. So if he sets the standard for preaching, then we have to follow that. A on je vlastně guruem tohoto hnutí a pokud my ho máme následovat a on dává nějaký standard, tak my ho musíme dodržovat. Now, if somebody is having success bringing people to Krishna consciousness by just talking about Krishna's pastimes, that may also be very nice. Teď pokud někdo má úspěch šíření vědomí Krishny tím, že takže pouze mluví o Krishnových zábavách, tak to také velice pěkné. There can be different approaches to spreading Krishna consciousness. Mohou být různé přístupy k šíření vědomí Krishny. If you're having good success, just telling people about the pastime, but you have to make sure that they have a complete education. Ale že musíš, možná můžeš mít úspěch, ale musíš zajistit, aby si jim dával všechny aspekty toho vzdělání. If you can give them that complete education somehow, but I don't know how you'll give that education without telling them how nasty the material world is. Pokud jim dokážeš dát nějakým způsobem toto vzdělání, ale nenapadá mě způsob, jak jim dát úplné vzdělání, aniž bys jim řekl, jak strašným místem je ten hmotný svět. Bhagavatam also dealing quite a lot with pointing out the miseries of the material world. Bhagavatam se také docela hodně zabývá tím, že ukazuje ta utrpení toho hmotného světa. But we judge a tree by the fruits. So if someone is preaching a particular way and people are becoming nice, surrendered devotees and realizing, then it means somehow or other, maybe indirectly, they're getting the understanding that the material world is miserable. Ale my musíme soudit vždycky strom podle ovoce, takže pokud někdo káže a z toho kázání přicházejí jako pěkní oddaní, kteří pěkně následují, odevzdávají se a jsou realizovaní, tak musíme přijmout, že aspoň nějakým nepřímým způsobem oni také získali tu realizaci, že hmotný svět je místem utrpení. So, is that right? Any other points? Ještě něco? Já spíš jen takové doplnění ohledně toho zabíjení dětí. Nedávno jsem mluvil s jedním kamarádem, který pracuje v Šanghaji a říkal, že se tam dá koupit konzerva s
z embryí, které jsou po potratě. Lidských. Stojí $50. Že je to velmi výživné na mozek. Yeah, this is just some addition to the killing of the children and the demoniac civilization. He was speaking with his friend some time ago, and he was telling him that in Shanghai you can buy some, cans with human embryos after the. They told Prabhupada about this too. Oni tohle říkali taky This was Prabhupada. already going on when Prabhupada was present. Tohle už se dělo, když tady byl Prabhupada na planetě. So this is not something so new. Tohle není zas tak nové. This is already well established. Tohle už je docela zletý biznis. Yeah, because we're a civilization based on economy and supply and demand. So if there's a demand, and if there's no demand, then you create a desire for it. Tohle je konzumní společnost založená na nabídce a poptávce, takže když je poptávka, nebo když není, tak ji můžete vytvořit. You quietly say, "Have you eaten one?" Tak potichu řeknete, už si jednou měl? What? Eaten what? A co jsem měl mít? It's quiet. It's secret. Potichu, je to tajemství. So anyway, the point is, we have to make sure that we get out of the material world and try to save as many souls as possible to take them back to Godhead with us. Nicméně ten bod je, že my musíme vlastně jít zpátky k Bohu a musíme taky kázat, aby jsme co nejvíc těch duší vzali sebou. In the mood of Prahlad Maharaj. V náladě Prahlada Maharaj. Shoche tato vimukhache sa indriyartha. What's the next line? Shoche tato vimukhache sa indriyartha. Maya sukaya param udbhahato vimudhan. Yes. I'm just lamenting for these fallen souls that are here. I don't want to go back to Godhead without them. I want to take them with me. Já jenom naříkám pro všechny tyto trpící duše, které tu jsou. Já nechci jít zpátky k Bohu, aniž bych je vzal sebou. Their Maya Sukaya, in their illusion to try to get happiness, they're engaged in so many sinful activities. Oni se té své iluzi, té své honbě za štěstím zaměstnávají v tolika hříšných činnostech. So as we have been pulled out of the ocean of material existence, then we also have to extend that courtesy to others and try to pull them out. Takže stejně jako my jsme byli vytaženi z toho oceánu hmotné existence, tak bychom měli rozšířit tuto milost a vytáhnout. And that's the best way to be assured that Krishna will recognize your service. A to je nejlepší způsob, jak zajistit, že Krishna si všimne naší služby. Any other points? Nějaký bod? Yes. Byl ten bod, že Krishna dodává oddaným vlastně to, co potřebují. Taková otázka, jako jak třeba oddaní nebo ty přátelé Krishny pomáhají, jako, že buď pomáhat jako Krishna vědomým způsobem, jako přes ty Lakšmi, anebo se zaměstnat přes ten démonský systém vydělávání Lakšmi. Buď jak to chce Krishna, nebo jak je to nastavený démon. Ten začátek byl jak? To není důležité, spíš ten konec. Okay, so there is the point of engaging oneself in the service to Krishna, and there are two aspects. One may engage in the Krishna conscious way, like making money by engaging in Krishna conscious activities, and then there is the aspect that you can make money in engaging in the demoniac society, like getting a job and so. So how can you comment on this? Well, yes, it's better if you can. That's why Prabhupada said book selling is the best business, because it's preaching and you make money at the same time. Takže samozřejmě nejlepší, když se můžeš zaměstnat Krishna vědomě, proto Prabhupada říkal, že rozdávání knih je nejlepší ekonomika, protože ty můžeš kázat a vydělávat peníze zároveň. It's not demoniac at all, it's all transcendental. A není to vůbec démonské, to je všechno transcendentální. Prasadam, you can make prasadam and you can sell it. And that's also a way you can make money, and you're distributing transcendental prasadam. A můžeš taky třeba uvařit nějaké prasadam a pak ho prodávat a tím pádem vlastně vyděláváš a přitom ještě distribuuješ
Prabhupada gave us both these businesses. Prabhupada tam dal opět tyhle zaměstnání. Book distribution and restaurants. Rozdávání knih a restaurace. Oh, that's better. He didn't. I remember there was a time when the devotees got into selling jewelry. So Prabhupada wasn't very much, he told them to stop it. He said it won't be healthy. Stalo se, to si pamatuju osobně, že se vlastně oddaní zapojili do nějakého prodeje šperků, ale Prabhupada to zastavil a řekl, že to není zdravé. He liked the book business especially. Více mu líbil to rozdávání knih. It's our family business. To je takový náš rodinný biznis. And if you sell books, there's no shortage. And the overhead is very little and you're doing your preaching at the same time. Takže lepší je rozdávat knihy, tam není žádné moc náklady navíc, ale navíc ještě k tomu kážeš. You don't have to first earn the money and then figure out how to preach. You can earn the money and preach at the same time. Nemusíš nejdřív vydělat peníze a pak ještě přemýšlet, jak s nima budeš kázat, ale ty kážeš a vyděláváš zároveň. Instant preaching and instant income. To je okamžitý kázání a okamžitý příjem. It's remarkable. To and that's why our movement is growing, because of book distribution. A proto taky naše hnutí roste kvůli rozdávání knih. Stop the book distribution and see what happens to the movement. Zkuste zastavit rozdávání knih a uvidíte, co se stane s hnutím. It'll just shrivel up. Jenom se to rozpadne. Like in India. Jako v Indii. They are not teaching, they're not educating, therefore the temples are all drying up. Tam oni nekážou, nevyučují, takže ty temply prostě jsou prázdné a ne ty iskonské. Other than ISKCON, they're all drying up. Všechny kromě iskonských ty vysychají. Thank you very much. Srimad-Bhagavatam ki jai. Prabhupada ki jai.